všichni, já zdám u dalšího videa a dneska jsme tady s babičkou. Zdravím. A my jsme šli do Turecka, protože tak to děláme na prázdniny. No prostě chodíme každý rok, nebo jezdíme každý rok do Turecka, protože se nám tady líbí, ale to jsme poprvé v jiném rezortu, a který je super. A super je to, že každý večer můžeme vyjít ven, jsou tady spoustu bazárků, spoustu obchodů a Markétky přání bylo... Neříkej. Neříkám. Bylo tady Energy Labubu. Já jsem si to přála asi nejvíc ze všech těch výběrů, protože mám normálního, mám toho Have a Seat a třetího jsem chtěla nejvíc tohohle. Takže já hodně děkuji dědovi, protože mi to koupil, ale i babičce, že tam se mnou byla. A ona mi tohohle vlastně vybrala. Takže když tam bude ten, koho si přeju, no tak ji prostě miluju ještě víc. I když se to už nedá. Dobře. To jsem chtěla říct, no. Jo. Takže já to nebudu okecávat a já asi jdu na to rozbalování. Oni nám tady dali takovou... To běž, protože já jsem sama zvědavá. Co tam bude? Počkej, ale nejdřív si tady ukážeme ty možnosti, a kterého bych teda chtěla. Dobře, tak my máme tady tyhle ty možnosti. Takže já bych chtěla tuhle tu lásku, tohle houpa i tuhle tu serenity. Já bych si chtěla všechny, ale nejvíc asi toho Luka alebo houpa. A ty už něco máš? Ne, tohle je jako kdyby taká nejnovší edice a potom asi toho Secreta. Takže tak asi už jdeme. Já jsem babičce musela i vysvětlovat, co je to ten Secret, lebo já jsem jí řekla, že když mi padne ten Secret, no tak se zvláštní. Ona, že Secret je takový, že překvapení, alebo tajemství je, že co to miluješ. A potom... To jsi řekla ty mě, jo? Ne, ale ne, co jsi říkala, ale co taky... Dobře, je vidno, že neumím otevírat s páskou, takže to zkusí babička. No, jako tady je spousta izolepy teda. Neznášám izolepy. Potřebuješ tu krabičku? Jakože úplně, jakože zachoval. No, jakože chci zachoval. No, dobře, zachováme krabičku. Strneme milion izolep. Já neznášám ty izolepy, když jsou tam. Ale, je to. Dobře, máme to otevřený, hezky takhle. Tohle je takový, je tam něco? Není tam něco, dobře. Jsi kráso, je to tady. Dobrý, vypadá tenhle boxík. A já vám to asi neskoro ukážu, takže kterýho bych chtěla nejvíc. Tohle Hope. To je Serenity, to je Hope a tu lásku a tohle Secreta. Prosím. To bude asi dlouho. 3, 2, 1, 3. Jak to mohli vidět. A tak jdou. Tak máme tuhle, to je Loyalty. Já jsem myslela, že to bude ta Loyalty, protože ta většinou bývá dole hlavou a já jsem úplně spokojená. A je to... Tím pádem já jsem tak spokojená. Děda je spokojený. Labubu asi, protože tady má i tenhle sken. A vždycky právě, že když je tam ten sken, tak to je Labubu. Takže mám prvního Labubu, lebo ostatní jsou Lafufu. A asi tady nemáme tu kartičku. Nic. To má být taková kartička. Ale to nevadí. A není krabička? Asi ne. Tak nic. Máme tady Loyalty. Akože, ja keď som videla také videa s týmito Energy, no tak nikomu nepadal ten Happiness. A to je podľa mňa jedno z tých najkrajších. A mne padla tuto Loyalty. Juhu! Je to určitě ten Labubu. Jo, je to ten Labubu. Ukáž. Chci se tady podívat. Moc hezký, no. A jak říkám, moji čičáci byli teda hezčí. Akože, že mě říkala maminka, i tatínek, babička, i děda, že to je nějaký démon, nebo nějaký takový příšera. A já, že co to sakra?
ale že vraj sa to podobá na taký lenčáky. Podľa mňa jo, akože, ale jenom to má taký zlovnesný výraz. No, dobrý. Mne sa najviac páči asi ten zub, aj keď to je úplne krivo. A to je asi všetko a ja vás pozdravujem do nového videa. Čau! Čau.